jaká je naše strategie na vesnici. No, aby všichni měli všechno, že ano? No, to je samozřejmě, no. To ví taky každý bulík. Jenže, jakou taktikou my se k tomu dostaneme? No řekni, neboj. No, tím, že nikdo nebude mít nic. Ale to snad ne. Jo, jenže mu to nebudu říkat. Hele, právě tak jako nesmíš připustit, aby si někdo myslel, že ty něčemu nerozumíš. Ty seš hlava obce, ergo kladívko, musíš rozumět čemu. No to přece nemůžu. No to vím taky, že nemůžeš, ale nesmíš to dát na sobě najevo. Hele, jediný, co doopravdy musíš vědět, je to, že na každýho musíš něco vědět, ale musíš být ostražitej. Hlavně pozor na ty, co tomu rozumějí. Tatínku, kde jste tohle sebral? A na ty přitroublí, na ty buď bodrej. Nedej na sobě znát, že to, co říká on, je úplná pitomost. Jeho tím nepřesvědčíš a sám sobě ublížíš. Protože jak nemáš na své straně ukřivděný, ublížený a neschopný, tak to dlouho nepovedeš, to si piš.